Čau, dneska zase sám. Teda sám nejsem, nikdo za kamerou, ale ukazovat budu všechno sám, vycvičit budu sám. Tohle video se týká čtvrtýho workoutu pro CrossFit Games Open, což je takový žebřík, skládající se z Clean Jerků a spoustu bar. Je na to 7 minut a je potřeba na tom žebříku vyšplhat co nejvíc. Jsou tady už nějaké výsledky ze světa, ty nejlepší se pohybují někde kolem 120 opakování. V Čechách se zatím tuším nikomu nepodařilo podepřekat na stovku. Uvidíme, jak to bude dneska mě. Každopádně je to sprintová záležitost, hodně rychlá od mistra, takže je potřeba se intenzivně rozcvičit, což teď mám za sebou a pomalu se můžeme pustit do prezentace toho, jak ten workout vypadá. Mám před sebou dva cykly. První je Clean and Jerk a další je Toast to Bar. Clean and Jerk známe v češtině tak jako přemístění a narkos. A Toast to Bar je v podstatě, vysíte na hrazdě a zvenáte špičky nohou v hrazdě. Nejdřív si ukážeme přemístění a narkos. To se vlastně skládá ze tří cyklů. Pak je to přemístění, dejme tomu z díle polohy k ramenu a pak je to ten narvaz. Mrtvej tak, je klasika. To je první část. Druhá část je přemístění k ramenu. Poslední část je narvaz. Když se to spojí všechno dohromady, musí to být hodně rychlý, abyste tu váhu spolehlivě dostali na formu. Teď si ukážeme tu tvář. Toast to Bar je klasický cvik na břicho a myslím, že k němu není potřeba moc slov, že je lepší si to ukázat. Takže jdeme na to. Soutěžní váha pro chlapy je v kilech minimálně 61 kg a já jsem tady půlkilový závažníčka nesehnal, takže tam je o žibec víc, ale to nevadí, zase jsem opravdu dál, takže jde se na to. What you doing? Ah, I think the time has come to get out. Get out. Yeah.
nechal to za sebou. A teď jdeš ty, kameramane. Dík, čau.